Tak já tě zdravím, ahoj, já jsem tady vzadu v té uličce, tady u toho člunu. Za mnou pes, pozor. Mám se vyjádřit k Vánocům. Takže dárky jsem vyřešil v listopadu, řešíme velmi skromně v okruhu svých přátel a své rodiny, takže tam stres nemám. Další věc, jestli jsem na nějaký dárek třeba nezapomněl, anebo propadám nějakému tomu předvánočnímu schonu. Určitě to je nakažlivá věc, tomu propadne každý to svým způsobem musí cítit, takže bych se tomu moc nebránil. Akorát bych možná vyměnil stres za výzvu, protože výzva se samozřejmě snáší líp a s výzvou máš i vyšší výkony a máš i lepší náladu, protože když chceš zdolat nějakou výzvu, tak seš jakoby nabuzenej. Takže výzva zvládnout Vánoce s úsměvem na tváři, to bych doporučil. A pokud budeš schánět dárek na poslední chvíli, tak jsem přemýšlel o tom, že bych zauvažoval třeba na 365 bombónama v krásném sáčku nějakej. A nazval bych to jako bombóny lásky. A že každý den jeden ten bombón, můžete samozřejmě koupit i nějaký zdravý bombóny, tak jeden z vaší rodiny, jeden z tvý rodiny sní ten bombón, aby zasel lásku kolem sebe do celé ty rodiny. Jako jo. A může to být takový jakoby rituálek lásky, když vždycky jeden z té rodiny si vezme ten bonbon a s úsměvem rozdá tu lásku všem ostatním a další den zase někdo jiný a potom zase někdo jiný. To mě napadá jako jednoduchý dárek, který ale možná bude ten nejhezčí na světě, protože vás bude každý den, celý rok ve vás bude probouzet lásku. No tak asi nějak. Já se nacházím na Fuerteventura, nebojte, není to žádná provokace, nedá se zde koupat, takový počasí hezky tu není, ale je tu slunce a jsou tu krásné kopce, krásné hory a já dopisuju Akademii Titána Tofta do mého projektu Je Coach, což je vlastně projekt, kde si lidi pomáhají navzájem a navzájem si darujou si tam automobily, mobily, notebooky, služby, zážitkové prostě věci. Takže tam se můžete podívat a i tohle pro vás může být velmi zajímavý dárek, který vás každý den, celý rok bude tahat směrem nahoru, protože nic podobného na tomto trhu není. Takže to je možná to, co bych taky doporučil jako dárek na poslední chvíli. Takže to je z mé strany asi všechno. Já děkuju za to, že vůbec někoho zajímalo můj názor, ten názor jste dostali a přeju vám hezký den z Fuerteventura Robert Koppel. Ahoj, čau. Ještě nic? Tak já se jdu koupat? Ne, nekecal jsem. Moře tu má 20 stupňů a vzduch asi 21 stupňů, takže ale krásná vesnička Pozo Negro na Fuerteventura ve Španělsku. Čau.